Takže ahoj, já vás vítám u svého dalšího videa na tomto kanále a dnes to bude z trochu jiného soudku. Budeme si povídat o díle Křest svatého Vladimíra od Karla Havlíčka Borovského. Ale než se dostaneme k tomu samotnému dílu, rád bych řekl něco o autorovi. Karel Havlíček Borovský, rodným jménem Karel Havlíček, se narodil v Borové u Přibyslavy roku 1821 a je považován za zakladatele české žurnalistiky, satiry a literární kritiky. Řadíme ho do realismu, což je umělecký směr 19. století, který upřednostňuje hodnotu životní pravdy a popisuje svět tak, jak skutečně je. Karel Havlíček Borovský studoval gymnázium, poté chtěl pokračovat studiem teologie, chtěl jít po šlépějích svého strýce a zapsal se na kněžský seminář. Ale pravděpodobně pro rozdílné názory či špatný prospěch byl ze semináře vyhozen a toho vlastně přehouplo na úplně jinou vlnu vůči církvi. On předtím vlastně měl jakýsi zájem být součástí, ale poté se z něj stal velice ostrý kritik církve. Kritizoval například celibát, považoval to za nepřirozenou věc. A takhle se stala církev vlastně jedním z jeho terčů. Karel Havlíček Borovský se poté stal na doporučení Františka Palackého redaktorem Pražských novin, kde spravoval vlastně satirickou přílohu a stal se díky těmto věcem poměrně populárním. Například velice ostře zkritizoval Posledního Čecha od Josefa Kajetána Tyla, ale to mohlo být pravděpodobně i způsobeno tím, jaký měl postoj Karel Havlíček Borovský vůči Tylovi jako takovému, protože se osobně oba neměli moc v lásce. Karel Havlíček Borovský měl i další terč, poměrně velký, a to byla Habsburská monarchie a celkově to, jak funguje. Takže Karel Havlíček Borovský byl velkým odpůrcem absolutismu a podle toho také jeho díla vypadala. V roku 1848 Karel Havlíček odešel z Pražských novin a založil si své vlastní, tedy Národní noviny, které se staly velice populární. A samozřejmě rok 1848 je velice známý i tím, jak víceméně jako revoluční rok, protože toho roku došlo k pražskému povstání proti Habsburské monarchii a Karel Havlíček se samozřejmě účastnil. Byl na několik dní zatčen a vězněn a poté, co byl propuštěn, tak vlastně pokračoval ve své tvorbě. On se mimo jiné proslavil například i epigramy, což jsou takové krátké satirické básně, které samozřejmě na něco útočí. A v případě Karla Havlíčka Borovského to mohlo být absolutismus či nějaká tajná policie, která už se souvisí s Habsburskou monarchií. Dále určitě církev, velice oblíbený terč Karla Havlíčka. A například i jiné osobnosti, jak už jsem zmínil, Josefa Kajetána Tyla,
Karel Havlíček si rozhodně nebral servítky ve svých názorech, ve svém vyjadřování a publikacích. A on vlastně takhle pokračoval ve své kritice. Samozřejmě, že se to monarchii nelíbilo a snažili se ho přimět k nějaké lojalitě. To se jim ovšem nepodařilo a tak byl Karel Havlíček Borovský dvakrát úředně vyzván a po druhé výzvě okamžitě přerušil vlastně své vydávání a rozhodl se, že se bude věnovat hospodářství. Ale na radu Františka Palackého vydal knižně Ducha národních novin a Kutnohorské epištoly. A v těch Kutnohorských epištolech vlastně ostře kritizuje církev, která se stala jakousi oporou Bachova absolutismu, který byl nastolen po snaze o revoluci, po tom pražském povstání. A tudíž byl Karel Havlíček Borovský postaven před soud, kde se ale velice brilantně obhájil díky své výborné znalosti zákona a odjel do Německého Brodu, kde, jak už jsem říkal, se hodlal věnovat hospodářské činnosti a žít v ústraní. Bohužel, Habsburská monarchie nedala Karlu Havlíčkovi pokoj a samozřejmě vlastně on to ve své podstatě čekal, ale nečekal, že ho stihne až tak krutý trest. Byl vyhnán do Brixenu, kde strávil 4 roky a během jeho vyhnanství Brixenu vznikla některá z jeho slavných děl, například Král Lávra, Křest svatého Vladimíra, o kterém se budeme ještě dneska bavit, a Tyrolské elegie. On po těch 4 letech podepsal listinu, kde se vzdává nároku veřejně působit a byl tedy propuštěn z toho vyhnanství a vrátil se zpátky. Bohužel ten rok mu zemřela manželka na tuberkulózu a ještě ten rok byla tuberkulóza nalezena i u Karla Havlíčka Borovského. Ten rok na to umírá ze stejné příčiny jako jeho manželka a na jeho pohřbu se sejde obrovské množství lidí. Z jeho pohřbu se vlastně stane taková demonstrace vůči té monarchii a objevují se tam nějaké známé osobnosti, například ten František Palacký. A tím to vlastně končí. Pojďme se tedy přesunout k samotnému dílu Křest svatého Vladimíra. Jde o lyricko-epické dílo, které je vlastně taková veršovaná báseň, která ale má děj, tudíž je ten druh také epický. A forma básně je to psané v přerývavém rýmu, jehož schéma je ABCB. A báseň má celkem 10 zpěvů. S tím, že 9. zpěv je z hlediska rýmu výjimkou, protože je psaný v sdruženém rýmu, jehož schéma je AABB. Vypravěč je zde kombinace ich formy a er formy, s tím, že se vypravěč vlastně je ztotožňován se samotným autorem. A literární směr díla, jak už jsme si na začátku připomněli, je kritický realismus. Některé charakteristické prvky tohoto díla jsou víra v Boha, latinské verše, jsou zde použity cizí výrazy,
nějaké dobové výrazy, jako je například konkrétně sloveso vysmejčit. Jsou tam také přirovnání citoslovce a to dílo, vlastně ten děj má velice rychlý spád, což potom k tomu se ještě dostaneme. Dále se mi velice líbila jedna část, kde byl použit vulgarismus, který mi Karel Havlíček Prostý nešetřil. A ten zní takto. Car necar, svátek nesvátek, že mi všechno rovno, ne a ne a nebudu hřmít, co z toho mám, hovno. Místo a doba děje je na přelomu 9. a 10. století v carském Rusku za vlády cara Vladimíra. A nyní se přesuneme k hlavním postavám. Ty jsou dvě. A je to bůh Perun, což je slovanský bůh válek, hromu a blesku, který měl na starosti pole, louky, lesy, jejich pořádek. A jeho povaha byla jaksi taková zbrklá a ukvapená. On touhle svou povahou potom na to bohužel velice špatně doplatil. Dále tu máme cara Vladimíra, který je egocentrický, umíněný, krutý, samolibý a je vládcem toho Ruska. On vlastně vždycky musí mít to, co si zamane, a je zde i ukázáno to, jaký je to neschopný vladař, neschopný panovník. On vlastně neumí vyřešit následky svých činů, a to tedy to, že slovanský bůh Perun je mrtev. Děj tohoto díla je poměrně krátký a jednoduchý. Ruský car Vladimír má svátek a chce po bohu Perunovi, aby mu na jeho svátek zahřměl. Ale Perun to odmítne, protože to už jste mohli zaznamenat z té citace, kterou jsem vám přečetl, že v tom neviděl nic, že by z toho něco měl a nezamlouvalo se mu to. Proto tedy odmítnul a vlastně velice ukvapeně. Tudíž ho ruský car nechal utopit v Dněpru. To ovšem vyvolalo ale takový problém, poněvadž lidé přišli o svého slovanského boha, takže se přestali modlit. Církev přestávala dostávat desátky, takže hrozil vlastně zánik církve, tudíž se církevní hodnostáři vlastně s tímhle problémem vlastně zašli k tomu Vladimírovi a bylo potřeba tenhle problém řešit. Poté se vlastně uspořádá konkurs na nového boha a vlastně ty nabídky vlastně přichází odevšad, vlastně jsou tam židé, muslimové, ale samozřejmě i křesťané. A tam vlastně ten samotný děj končí. Dílo pravděpodobně není dokončené. Z hlediska kontextu zde vlastně najdeme Havlíčkovou kritiku, která byla samozřejmě ostrá. Jak už jsem párkrát řekl, Karel Havlíček Borovský si nebral servítky a kritizoval zde tu dobovou společnost. A ten historický kontext vlastně by mohl být ta nezdařená revoluce roku 1848. Dále je tam zobrazené jakési utlačování společnosti.
a nadřazenost vůči lidem, tudíž ta habsburská monarchie. A Borovský vlastně se nezdráhá jako nadávat vlastně na ty věci, které kritizuje. Vlastně těmi vulgárními výrazy. A on zde vlastně jde k jádru věci, což je vlastně ten realismus. A jeho dílo se stalo vlastně takovou inspirací pro další autory. To je tedy všechno. Já vám děkuju, že jste se dívali na toto video až do konce. Doufám, že vás tento referát nějakým způsobem obohatil. A já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa.